Základní příprava je vstupní branou pro všechny vojáky a vojákyně, kteří vstupují do ozbrojených sil České republiky. Vesmírným způsobem továrna na vojáky, která má za 6 týdnů zde přetvořit civilisty, občany ve vojáky, získat pevný řád, disciplínu, základní vědomosti, dovednosti. První dny jsou ve znamení vstupních procedur. Vojáci prochází kolečkem vstupních vojáckých prohlídek. Vystrojujeme je v centrálním skladu, vystrojujeme je na jednotkách, tak aby dostali taktickou struji. A poté zahajujeme fázi přípravy na učebnách, teoretická příprava a první základní zaměstnání z pořadové přípravy. Vlevo, bok! Základní příprava funguje ve striktně standardizovaném prostředí. Všechno je nastaveno, všechno je standardizováno, každá věc je organizována do posledního puntíku. Materiálu, rozchod! Frekventantům dělá největší potíže, dle mého názoru, se adaptovat na to nové prostředí. Oni jsou vytrženi vlastně ze svých domácích prostředí. Spousta z nich vlastně dosud u rodičů měli své návyky, od kterých se u nás musí nějakým způsobem odtrhnout. Budíček! Můj první dojem tady byl samozřejmě asi stejně jako pro všechny ostatní šok, protože vidíte všude zelený maskáče, všichni jsou vykulení, neví, co mají dělat, neví, kam mají jít, ale zase na druhou stranu s tím jsem počítala, s tím jsme se měli, takže já si myslím, že já osobně jsem se hodně rychle adaptovala a myslím si, že jsme to zvládli tak nějak všichni a všichni zvládáme všechno to, co máme a už od začátku jsme prostě šikovní. Armádní čas je jiný než normální lidský čas, takže i když jdete někam o 10 minut dřív, tak stejně přijdete pozdě. A potom to, že i když vám je zima a jste špinaví a jste oškliví, tak stejně je to pořád báječný. Já osobně jsem si podle mě na dno nesáhla. Myslím si, že dokážeme zvládat tak nějak víceméně vážně všechno, ale samozřejmě, když někdo podcení přípravu nebo na tom není fyzicky tolik dobře, není tolik zdatnej, tak věřím tomu, že tady zažívá krušní chvíle. Ten začátek byl takový nezáživný, hodně učení, jako hodně takhle zavření v učebnách a takhle, ale teď už začíná bavit, jak prostě jsme v tom terénu, jo? Učíme si věci, které vlastně budeme potřebovat i na svých útvarech. Riu! Jo! Takhle, že už je to záživnější, tak jak dnes ta dráha toho bojovníka, jo, jak jsme ji probíhali s těmi povely, které prostě máme dodržovat, a tak už se to prostě přibližuje tomu reálnému stavu, jak to bude vypadat pak, když nastoupíme ke svým útvarům. Teď už sice jsme mokří, promrzli, ale je to zábavnější, než to bylo na tom začátku. Co mě nejvíc bavilo za dnešek, asi to, jak nás přejížděli ty BVPčka. Leželi jsme sice v kalužích bahně, ale ten adrenalin a takhle, když taková obluda přes vás jde, je super. Vyžení, plazení, střed! Upřímně bylo asi nejhorší to plazení k tomu okopu, než to, že přes nás jelo to BVPčko. To nebylo zase tak hrozný pocit. Člověk zalehl do toho okopu a schopil hlavu a během tohle přejel BVPčko. Nejtěžší věc, co jsem tady zažila, byl asi návyk na ten režim a menší komfort, než je v civilním životě, že člověk si jen tak nezajde na kafe, jen tak si neodpočne, když se mu zlíbí. To bylo asi nejnáročnější zvyknout si na ten režim. Ale musím říct, že člověk se velmi rychle přizpůsobí. Prostě když člověk do té armády chce nějaké informace o tom zjištěný má, tak by měl vědět, o co přijde nebo co mu to dá. Co mě nejvíc dělo na kurzu, tak je to ta disciplína. Jakože já disciplínu mám rád a tady se vyžaduje, což je pro ně fajn. Ty taktické výcviky jsou skvělý. Zalehnout a čekáte na výbuch. Rozumíme? Ano. Než jsme šli házet ostrý granát, tak jsme měli řadu jako cvičení. S tím ostrým granátem je to úplně něčím jiným. Když si vezmete do ruky, tak víte, že máte v ruce zbraň. Musíte se k tomu chovat s respektem. A byl to zvláštní pocit pro ně. Já si myslím, že jsem byla mnohem nervóznější ve chvíli, kdy jsme to nacvičovali, kdy jsem věděla, že se nemůže nic stát, že se jedná o cvičný granát,
ale v podstatě v tu chvíli, kdy jsem vzala do ruky ten ostrý, tak jsem nad tím vůbec nepřemýšlela, hodila a byla, sama jsem byla překvapená, že jsem byla méně nervózní než při nácviku. Spousta frekventantů motivovaných je. Já to prostě přisuzuju tomu, že oni se ze své svobodné vůle rozhodli, chtějí to zdárně ukončit, do armády chtějí nastoupit, takže ta motivace je zná. My chceme, aby do budoucna základní příprava se rozvíjela, aby jsme odráželi potřeby rezortu, to, co rezort chce, aby jsme dokázali zde aplikovat, učit, předávat.